Jmenuji se Richard Samko, pracuji v České televizi v redakci zpravodajství a pro hlavní zpravodajskou redakci Události připravuji reportáže o aktuálním dění. JPZ je zkrátka sousloví jdu, ptám se a zkouším. Tedy jdu přímo na místo, na konkrétní místo a snažíme se s kolegy s reportéry natáčet třeba i prostřednictvím mobilního telefonu takové situace, které by běžný divák nikdy nezažil. Třeba plzeňský primátor nebo kanadský primátor, mrzí vás to nebo ne? Pokud některý z primátorů se nezúčastnil z důvodu toho, že třeba se mnou v některých věcech nesouhlasí, no tak tím jenom promarnil příležitost sdělit mi, v čem nesouhlasí a jaký je ten jeho postoj nebo jeho názor. To je složitější, protože k tomu je potřeba vlastně zajistit veškerý ten ansábl. To znamená techniku, kamery, možná mobilní telefony, ale hlavně domluvit se s těmi lidmi, kteří nám zprostředkují to, co potřebujeme a vemou nás na to místo, které potřebujeme. Ale zásadní je, že se snažíme odrážet dané události v tom daném dnu. V případě, že dojde k ohrožení, platí jasná doporučení. Samozřejmě z místa musíme co nejrychleji zmizet pryč, zabuskovat se za budovy, vběhnout po případě do metra, někde se zabarikádovat v nějaké budově. To je jediné řešení. Hlavně nikdy nezůstat na místě stát. Právě teď nás jedna z kamer městského systému sleduje. Přínosem takové reportáže je především zprostředkovat tu atmosféru, to místo, to dění, tu informaci z toho konkrétního místa. A například můžu uvést jedna taková reportáž nebo několik takových reportáží. Jsme s kolegy natáčeli při požáru v Hřensku a tam jsme také dost často používali mobilní telefon. Společně s hasiči teď míříme z Hřenska do obce Mezna. Zhruba před 3 hodinami jsme na tomto místě natáčeli a plameny byly na vrcholku toho kopce. Teď se dostali až sem k silnici. Prostupný. Tady byly popadaný stromy, tady si kluci museli prořezávat cestu, protože já jsem šel tamhle s kratkou a víceméně tady tudy se táhlo vedení vlastně skrz ty stromy. Jo, pak se to tady doprořezalo a kluci mohli postoupit s těma cisternama dál, ale prostě ten čas, který strávili tím prořezáváním, byl příliš dlouhý. Určitě vědět, kam pojedu, s kým budu natáčet a co chci sdělit. To je to nejdůležitější. A k tomu všemu potřebuju přesvědčit ty konkrétní lidi, aby se mnou natáčeli. Určitě mít dobře nabitý mobilní telefon a kvalitní a připravenou veškerou techniku, kterou chci k té reportáži použít. Protože jinak nic nenatočíte a to je právě to, co chcete udělat. Natočit něco, co nikdo jiný nenatočí a přenést tu informaci, tu atmosféru a tu danou závažnost té dané situace. Ale co je určitě důležité, nehnat se za senzací a dbát na bezpečnost.